Objevil jste nějaké nové talenty? Tak letošní výzva si myslím, že se podařila o třídu, nebo možná o dvě, nebudu přehánět, jako více než ten minulý rok. Objevil jsem tady určitě hodně zajímavých kluků, kteří mají buď už teď potenciál si zahrát a zatrénovat jakoby s Panterama, Záčkem, anebo minimálně mají dobře nakročeno, aby se dostali třeba za rok, za dva u těch mladších ročníků. Takže jsem velmi, velmi kladně překvapený, kdo dnes přišel. Jak by měl vypadat hráč, který by mohl hrát v extralize? Tak určitě dneska je ta fyzická kondice nezbytně nutná pro to, aby ten hráč vůbec se nějak prosadil, aby stíhal samozřejmě individuální dovednosti, jako zpracování, pokrytí, střelba, prostě tady ty individuální dovednosti jsou alfa omega, bez těch v tom věku se to absolutně jakoby nedá dohnat, takže říkám kondice, tady ty individuální dovednosti a herní inteligence. Jakými slovy byste vysvětlil tento trénink? Třemi slovy. Vysoká úroveň a nasazení. Kdo rozhoduje, jaký hráč bude hrát za Ačko? Tak každopádně je tohleto hlavně na mých bedrech. Každopádně já mám už vytipované hráče, kteří by měli s námi začít trénovat, každopádně je to ještě o komunikaci a taky se určitě poradím s Karlem Ťupkem, v podstatě s mým hrajícím asistentem, takže tohle to určitě spolu probereme, abychom se neunáhlili a dáme všem hráčům vědět.